Jo, vůbec ten je. Počkej. Ještě teď no není, ty už nemluví. Počkej, takhle, tak. Asi. Já jsem chtěl se svojím ten kaktus. Jo, teda. Sorry. Cypress, sorry. Kaktus. Protože mám kaktus opřenej za mobilem. Tak. To nikdo tady Jezus. Ale se omlouváme, zase musím dát tomboj, protože jen tady nekouká jak blázen. Můžete modlit a spat. No jo, si nahlíte trošku. Co jsi nepotkal náhodou, ty. Šašku pošmaranej. No jo, když jsi popoletej, asi pojď na streamu. Jo, tomu dávám skladu, že vás má rád, nevím se jedinou, já jsem to pustil, vůbec si to veřejně nebo já nevím, to je jedno. No, když si. Děkujeme, Veronika Vlčíková, děkujeme. Legacy občas dávám, jenom ale málo, jako jo. Prostě málo. A teď jen, je, co, to už je takových lidí. Co mi teď, mě teď napadla, ježiš, mě teď napadla zase věc, no tak to budete koukat teda. Všem jela zdravím, co měl, že jste tady. A nevím, co dávají v televizi, jestli co dávají. A teď mě napadla věc, ale sleduj. Jean Reno hledá novou ženu, jo. A teď je to, jo, počkej. Ještě tygra. Hele, je. Teďka ho dám. Hele. Jak ho dám sem? No, vím, že já to musím fakt uklidit, protože Tunda se toho chytá, on mě nemaj... Já to dám pryč. Protože Tunda se toho chytá, on mě tady kouše, co? Jako ráno to bylo hrozný. Vím, že se to vidí. Ježišmarna, jestli se chová podle, že vidí ty zuby. Nebo já nevím. Počkej, to tam takhle by to hlavně nespadlo, tyjo, to bych se chvíle nedat. Tak, je tady někdo, David, jo, zdravím. Zdravím Pemiho, jestli tady Pemi nevím, počkej, já to tady mám, teď mě tady se nám padlo, ne, následuji. Žáner, no, jo, co je to ní, už to máš popolný, tu, co je se vám důle. Kámo, jak jsi to udělal? Je, a už zase, a jde na ten obraz. Sleduj ho, ne, sleduj ho, hele. Je tam vidět, Tunda, jo, hele. A furt s tím obrazem, hele. Tyjo, a to fakt musím uklidit normálně. Nebo je tady jenom mě sní ten chlap, jsem chtěl říct, kluk. Počkej, já to musím dát takhle nějako pěkně. Nějako rozumně, tak. Jean Reno hledá teďka novou ženu. Ano, samozřejmě. Hele. Počkej, a to, jo, počkej, ne, on, po, no. A Tonda hledá kočky. Takže ten jich má už tolik, že už si myslím, že se mu tam nevejde už nikam. Ten jich má asi 10 na... No, řekni to tady s kočičkama. No, řekni to. To můžeš říct, to je jedno, ježišmarna. No to nikdo nekouká. Jo. Ale on fakt kouká do ty kamery, ne? To už je po druhý, nebo po třetí, po čtvrtý. No, to oni tam píšou, nevím, jestli píšou, něco ti píšou. Tak, note. Kde je Pavlinka? Takové otázky už tady nebudu zodpovídat. Protože teď si hledám novou ženu. A teď mě napadlo, hele, já jdu pro papír a tušku a hned jsem tady. Hned jsem tady. Já. Počkej. Nemám papír, tušku nemám. Nemám, jsem absolutně nepřipraven. Nemám nic. A že jsem tohle, no tak dobrý. Já mě teď napadlo totiž, že by jsem si mohl... Jo, ale mám pivo. Tady, jo, dobrý, pivo mám. Protože je večer, takže si samozřejmě můžu dát pivo. To se mi pito dneska, můžu říct. Není to nic moc, ale dobrý. A napadlo mě. V tom jdou tady. Počkej, tak hele. Já se omlouvám, já jsem nenašel jiný papír, než jenom... ze záchodu, no tak bohužel. A to mě to nevadí. Já namrou teďka, chceš taky nějakou kočičku? Jo, tak já tě namrou, počkej. Já tě namrou kočičku, počkej. Asi tak. To oni tak se podí. Kam jdeš? Kámo. Jo, chceš ještě do brudky. Nedostaneš dneska už do brudky, už jsem měl. Verunka Valčiková, zdravíme, jestli tady je, nevím, jestli tady já teďka na to nekoukám, že já stejně mám ani svoji balbu. Teď, hele. Jo, tak to Tonda bude koukat, ale. Tak to bude koukat. Já jsem ji roztrhl. Tak to nic.
Tak znova. To mi počkej, já ti namaluju kočičku, neboj. Jakou chceš kočičku? Můžeš si říct, jakou chceš barvu. Jo, já mám jenom černou fixu, viď. Ale teď se ti dám. To je šéf, hle. To je šéf šéfů. Jo. Můžeš třeba, já nevím, chceš černou, bílou, strkatou, nebo... Nevíš? To si musíš říct, ale to není. Jo. No, tak je vidět, že ten dojde, to je asi... Asi jedno. Jo, tak... Jo? Jakou teda? Ty on fakt nemá do té kamery nr. 1, ne? Ty, tak si streamuj sám, jako já tak nemusím být. No, dobrý, no. No to je jedno. Tak tam, ano, něco řekni to ní, ale nemůžeš tam jenom koukat. No, řekni tam něco. Ty vole, tak tam do toho vyvalí, no, to nevěděl. Že jsi takhle. Já počkej, já mám, ne, že udělám Tondoj, že Tonda je toho, Tonda je smutný. Počkej, takhle. Ježíš, má tady malou něco na... No nic, to je jedno. Tak počkej, Tony. Takhle, jo? To kouká, nebo fakt normál mě poslouchá, ne? Počkej, to... Já to bylo, že jak vidím ruce budu malovat. Takhle, Tony, jo? Takhle, jo? Ale musím, ty já se tomu smím. Ten neví, co tady maluju, že jo? Jo, takhle to ní, jo, takhle by mělo vypadat. Jo. Jako nezlobte se, že tady bavím sám se sebou, jo? Protože jsem sám, tak prostě tady prostě povídám sám se sebou. Tak počkej. Ouška samozřejmě. Teď já nevím, jak namaluju kočičku, sakr, sakr. Počkej. Určitě bude mít takhle, jakoby čtyři nožičky. Ocásek. Ježišmarna, to bude. Nevíš, že to vypadá. Tak ale... Uvidíme, co se tomu bude líbit, jako zase. Tak. Ježíš, má na to, ještě, že nemá rozum. Jo, to není takhle, jo? Vidíš to? Ty jo, ale hele, ona se mu líbí. Takže takovou kočičku scháníme. Takovou nějakou, jo? Barvu. Barvu nevíme. Že máme barvy, no nic, už nechám tam dobejt, už tady, vždycky najdej, vždycky tady hulaka, mám pak je takový zvýšený. Tam on kolik dál, tak. A teď si namaluju já, holku, teda. To sleduj, toho budeš koukat, tak počkej. Můžu tady malovat zprostý obrázky, asi ne, viď? To jsem tady nějaký zaseklej. Aha, počkej, tak já ti dám takhle to. Ale on to furt kouká. No, tak jako kočička zajímáš, no. Jo, mrkl na mě, tak asi, tak já ti dám takhle sem, tak si sem, tak. Tak se můžeš tady dívat, tak. A já si namaluju teďka, no já ne, teď si namaluju, žádné Reno si namaluju holku, tak počkej. Já bych chtěl, co bych já chtěl? Já bych chtěl, počkej. Takhle, tyjo, to je, aha, čekaj, vlasy dlouhý, samozřejmě, je, no tak to, nebude, jsem se vypadal pěkně, jo, co mi to malování jde, jako docela, myslím si, že bych jo, tak počkej, tak tohle musím domalovat za chvilku, protože to je masakr, tak počkej, nejdřív musíme vybrat postavu, tak, nechci nějako to, takže, postavy máme, dá se říct, tři. Tak. Čekej, pak je to. Tak. A pak je to. Tak. Doufám, že to je něco z prostýho. No není to zlomu. Ježiš, co to tady. No to mi ujela fixa. Dobrý. Jo, tak takové máme postavy. Jo, to mi ujeli fixy, jo, tam ty fleky, jo, prosím vás. To jako, jsem jako nechtěl, takhle to. Jo, tak, tak. Ježišmarna, že teď jsem tady namaloval, no. A to domaluju, to vám musím ukázat. Ježiši, no tak to. Tak. Tak. Ježiši, co tady zprovádím, tyjo. A tak. A tak ještě. Hele, nepřešel jsem ještě jeden komentář, protože to nemám čas, jo, takže. No tak tohle. No, dobrý, jo, tak ale. Tak tohle. Tohle ať sem nechodí, jo? Tak, znova. Sakra, neříkej si, že namalovat. Holku, sakra.
Počkej. Bych jenom z boku. Počkej, to jako, já to jako, no nedám to normálně, jo, aha, počkej, to musím dělat taky pěkně. Tak to už je hotovo zase, tak to nic. Jo, tak aha, já už vím. Mně tam chybělo totiž jediný. Kde to je? Aha. Mně tam chybělo totiž úplně fakt jediný, ale mně tam chyběl jenom úsměv totiž. Já už to vím. Tady není úsměv, vidíš to? A tady je už. A už. Ještě malinko vlásky. To je, vem toto a tak. No to už je pak už jedno, že? Ty jo, jsem dobře, ty jo. To bych fakt byl malíř. A ruce v kapsách. Ale má úsměv. No, a teď ty jo. Vidíš tady tu? Ta se jmenuje... No, nemusím jmenovat. Toaletní papír. A tohle je taky, nevím, co to... Mě to napadá zase blbosti. Ale ta má úsměv. Jo? A takovou já potřebuju vlastně. Ty jo, tak vlastně... To jsem to udělal hodně rychle teda. Je, sorry, holky, jsem vás teďka to... Ví to... Zmáčknu. Mě vlastně chci jenom holku, která má úsměv vlastně. No. A Tonda chce kočičku, která má taky úsměv. Viď? No. Aby to tady nebylo tak smutný. Tak. Ježišmarja, mám zase v obráceně mobil, ne? Tyhle se z toho zblázním už. Nazdar kozer. Kozel. Verunka Valčíková, zdravím, teď Tonda dostala granulky, ještě jsem udělal jenom 5 na schvál, až tady budeš, jaký má, jo, nároky já nemám žádný, já už jsem to řekl, nároky jsou jasný, ježišmarja, tady musím holky rozbalit, nároky jsou úplně jasný, jediný, co já chci, že to nebude, bez úsměvu, že jsem to namaloval normálně, fakt jak normálně, hrozně, ale úsměv. Takový jsou nároky. A to je celý. Tak a tom dojdám ještě nějaký granulky, protože tady na to čeká. Víš? Tyjo, to musím dát. Vrnku Valčku, vás strašně děkujeme. On by si dostal na třeba 15 denně. Maximálně mu dávám. Aby toho neměl tolik. Jak jsem to říkal na streamu, že prostě to není dobrý mu dávat furt do hrudky. On čeká samozřejmě, co tady dělal tam do tyhle, co tady má všechno se rovná, tak má všu. Máš jich tam toho, no, 6, no, 7, kolik, 7, to si dáš, no. Jo, aby toho nemělo tolik. Protože pak, když ho tady budu furt... A je spokojený, to je důležitý. To je nejdůležitější na světě. Ten úsměv. A jo, to k tomu patří vlastně. Tak, co je? Hanky, hej, no, to ještě... Ježiš, no, to ještě nesmím říkat, to ještě ne. Že musím podržet chvilku. Nejlepší, kdyby šel teďka ven, nevím, že mu tam prší. Takže on ven teďka mi prostě nepůjde. A má tady ještě kuličky, koukám od tebe tamhle. A nekuřte a nelábejte hlavně, jo? Nebo nechlastejte, nebo ne. Nepijte alkohol, tak. Aby to bylo. Jo, zdravím vás všechny. Všechny vás zdravím. Já nevím, co tam bylo předtím, tam to probíhalo. Zase Tonda koukám na ten obraz. To ní nekouk, ty pak večer děláš, víš, že to dělá dobroty. No, tam nemáš nic, no. Musíš si počkat na kapsičku večer. Nejlepší, kdyby šel teďka ven, v klidu, a pak přišel, jenom, že prší, takže mi tady chodí a nadává mi, že venku prší. Tak jako, bohužel si nic neudělám. Co je to ní? On je nějaký, co tam vidíš? Tam nic není, prosím tě, klidně, hormonos. Hledáš borku? Hledám, ano, hledám borku. Potřebuji borku, která nebude naštvaná, ale která bude šťastná. Je to úplně jednoduchý vlastně. Já jsem myslel, že tady budu vymýšlet blondýnky, brunety, barvu vlasů, barvu
barvu očí a takovýhle, ale napadlo mě, že vlastně je mi to úplně jedno, protože já potřebuji ne nešťastnou, ale potřebuji šťastnou, tak, která se bude smát a bude sranda. Tak jsem to říkal, že to tam podrží. A to ní, a co ty tady teda jako, jo, a to dá hledat kočku ještě taky. Jo, nebo ne, nebo ty hledáš nějak muchy, já se to vím. Jo, tak to dá asi, to má jiný starosti už. A může pít třeba vodu, může pít co chce, mi to jednou, jsem to říkal, potřebuji jenom to, aby byla šťastná, to je celý. Samozřejmě jsem úplně sám, už zůstanu sám. Teda zůstanu sám, to nemyslím, že zůstanu sám, ale teď jsem opravdu sám s Tondou a můžu říct, že Tonda mě tady normálně, mě tady dává jako rakety. Já mu tam obraz na mě fakt schovám. Možný, to mi neříkej. Sleduj ho. To mě to si nevšímej, ten nemáš takový, ježiš, to zase. To mi neříkej, to ní, že... No nic, to je jedno. Tak, tam nějaké otázky, toto. Ale je krásná Verunka. Verunka, jo. No. Asi jo, jsem ještě neviděl zatím. Verunka, to je tam za Ametaru, to je tam. A bavte se tam mezi sebou, jestli třeba tady budu povídat sám, to je jedno. Jo, nebudu to číst vlastně, to je jedno. Ty jo, no. Musím zjistit, co dávají v televizi, ale oni dávají vlastně to. Můžeme si ještě vylučit karty, ty brdě. Že to taky moc mi nejde už. Jediný, co mě je, tak pít to pivo snad. Já se s ním budu živit. Toni. Toni. Co? Jo. Hele, tomu dojde úplně jedno. Dneska teď budu hodně krátce, jo. Fakt teď, dneska jsem chtěl udělat jenom rychle srandu, že hledám ženu. Namalovat tady nějaký obrázek, který bude aspoň něče... Jo, počkej, bych možná nemohl taky další. No. A... Já se nechápu sám ani už. Já jdu a říkám si, tyjo, jo, a to byl nápad, udělám stream dneska a budu si malovat ženu, kterou vysněných mých snů. No, takže papír nemám, naštěstí jsem našel fixu, jo, a papír je, aby jsem pak si měl čím toho, že, taky, sakr, to musím opatrně malovat, málo malovat, tak. Tak pojďte, že bych mohl, já nenamaluju nic, ale... Jo, hele, já vám ukážu to. Ty jo, ale on mi to možná fakt půjde. To mi fakt, ale... Dopravdy půjde, asi to půjde. Tak to sleduj teďka, co mi napadlo. Ženu ještě nemám, ale už bych jí dal tohle teď. Ty jo. Je, a to jsem to roztrhl. Tak dobrý, tak děkuju. No tak taky, když si vemu. To je dobrý. Ty jo, teď se to rozpadne. No, sleduje. To je taky nápad si vzít takovýhle papír. Musím nechat, nebo za chvilku nebudu si mít to, víš co. Nemám jiný. Tak to se co? Jo, to je taky, a to jsem tady zase. Je, tom, ale tomu se to líbí, takhle, který si házím. Tak, co Stáňa? Co Stáňa? No, Stáňa, je Stáňa, nějaký videa tam jsou ještě. Ale že uvidím. Hlavně můžu říct, že se polepšila, hodně se polepšila, takže aspoň, že to k něčemu to vedlo, aspoň, díky bohu. Že to za něco aspoň. Jediný, co jsem asi v životě udělal, je to, že jsem aspoň pomohl tý Stáně, aspoň tě, díky bohu. Tak se tady bavíte mezi sebou, no co, odreaguj se na Xboxu, no mě to nebaví, teďka prostě. Ježiš, na sobě tady krkám, tyjo, protože plný bublinek. Co říkáš na Moňu a jak se chová k Librosovi? Hele, já... Můžu říct,
že jsem tady na tom kanále vůbec nechtěl mluvit o bezdomovcích, ale něco vám můžu říct, že jsem tam byl a pro mě skončili, prostě jako no, skončili, no, jako, jak to říct, nevím, nebo jsem na nima zlomil hůl, nebo něco takového, no. Alež má pravdu, celou dobu měl pravdu. Že to s nima nemá prostě, jakoby to, no. Hele, uvidí se, já se na to nedívám ani, byl jsem tam, byl jsem tam podívat, a jako co na to říct, no, nic. Jako nejlépe nebudu říkat nic, protože jako na to není ani co říct, dá se říct. Ty jo, vidíš to, jak jdu pro rap, dá se říct, že na to není co říct. Kral už mě nezajímá ani o mě, ty. Jo. Dobrý, kde mám Pavlínku? Pavlínka už tady v životě nebude, jo? V životě. Už ji neuvidíte nikdy, nebo nevím, třeba uvidíte na jiných kanálech, nevím, to se uvidí. Ale tady už nebude. Tak, a nechci o tom mluvit. Pan Barunek valí. Jo, Barun je docela dobrý, já se občas za ním stavím, jako i mimo video. Když jdu kolem, tak se stavím. Dám mu tam nějaký drobný, nebo co, nebo tam mám u sebe 50 korun a víno a stavoval jsem se tam, můžu říct, i se Stáňou a strašně se mi lehko, já jsem ani Alešovi to vlastně říct, že se vlastně strašně ptá na Stáňu. Takže uvidíme, jak to bude dál, to všechno uvidíte na psychopatickém kanálu. Tak to bude Pedro a Bruslos. Pedro a Bruslos ke mně. Nechci tady mluvit o bezdělákách, nebo o hercích. Tady to prostě takhle nechci, prostě vůbec, jako to vůbec. Samozřejmě to píšeš úplně mimo, co chci to říct, mimo mísu. Ty jo, bez tak to slovo najdu. Ví to ní. To ní. To mě, fakt koukám tam v obraz tady. Než mě budeš večer kousat. Ale já musím asi obrátit, on fakt to mě z těch inspirací. Jako seš šelma, ale než mě budeš kousat zase, ty vole, ježišmarno. Ach jo, co se s tebou bude noc. Jasně, Drákula, máš pravdu. Hele, do každého věc, někomu se líbí, něco se mu líbí, někomu se nelíbí. Je to prostě tak, že to je takový jako rozdělený hodně na hodně táborů. Prostě, no. Jo. Jo. Martin. Je tu někdo, kdo... Počkej, to přečtu právě, Martin. Je tu někdo, kdo se Pavlínce diví, že odešla od toho ožrali, tak sleduju, kolik je hodin a připadám ti, kámo, jako opitý teď? To je z tu chvíli? Jestli jo, kámo, tak si zajdi si někam, jo, protože to asi je divný, malinko. Samozřejmě v dnešní době, teď, nebo ne v dnešní době, teď už tak, já nemám kšeltovku, jsem si říct, máš smerovou kšeltovku, dej mám, jo, Tonda ji tady má, Toni, dej mi, ty bo, dej mi, a maj. Tam v tom šeltovku. V této době už je to úplně jedno. Už bych to neřešil. Nebudu samozřejmě říkat proč. Třeba se to jednou dozvíte. Asi určitě dozvíte, protože bude docela zajímavý stream, který ale bude třeba za díl. A všechno se dozvíte. Ale teď tady nebudu nikoho povyšovat a nikoho ponižovat. To prostě nebudu dělat. Ale ta doba může přijít. Nebo přijde, samozřejmě přijde. Ale záleží kdy. Tak. Teď mi to tady... Zase. Já tady furt šám zleva, zprava, tyjo, to je taky věc. Ahoj, ahoj. Ondra Hybký, zdravím. Zdravím Ondru. Chodíš ještě do práce. Vladův Kostruhek, Vladův Kostruhek, nazdar, zdravím. Chodím samozřejmě do práce, že jo, každý den, teď mám hodně práce a
teď to pro mě je to nejlepší, co může být, je práce. A zajímám se o ní hodně a těším se do ní. Zítra fakt se těším. Mám nakoupený, můžu říct, i Birelli. Takže jdu i do Birelu, protože jsem zjistil, jo, dneska jsem se to bavil. Byl jsem vůbec dneska někde. Jo, byl jsem s kámočem, vlastně jo, už vím. Nebudu jmenovat, a tak mi říká, kámo, to máš palici, protože ty nechceš být opit. To prostě tak je. Ty máš jenom v hlavě to, že potřebuješ cítit tu chuť toho piva asi teda. Protože to je divný. Že najednou Birelli a chutnaj mi. Chutnaj mi a v pohodě si je dávám. Teď samozřejmě piju pivo, protože je večer. Můžu říct, že teda nemám tolik piv, takže jsem třeba v pohodě. Kdo tam píše, že jsem opit, tak je asi blázen. Pozdravuji do streamu. Jo, chtěl jsem pozdravit dneska strašně moc lidí. Někdo tady maže komentáře, a nevím, kde to je. Zpráva odebrána. Dominik, nevím, co psal s kámo, odebral ti do YouTube. Takže bohužel. A chtěl jsem se podívat, jestli tady je Romana. Asi tady není. No, nevadí, to je jedno. Je to čisté tvoje věc, jasně, je to, teda, jo. Tak, to je taky pravda. Drákula. Je to čistě moje věc. Ano, je to prostě moje věc. Žiju svým životem, můžu si dělat, co chci, jsem svobodný člověk, mám občanku. To jsem chtěl říct, řidičák taky, že jo, ale to je jasný. A to, kdyby bylo tolik hodin, nevím teda, kolik je, tak v tady tu dobu už prostě alkoholik je prostě na dort, jo. A já nejsem, že jo, samozřejmě to vidíš. Jediný, kdo je tady na dort, tak je Tonda. Tondo, ty jsi něco chlastal? On tady jenom spí úplně, on furt kouká na ten obraz. To je jedno. Tak. Kdy už bude Stáňa? Stream z kostela byl nezapomenutelný sranda, ale jasně, no ty vole. Stáňa bude, mám ji tam natočenou, ale jako víš co, teď nemám moc času, teď řeším něco v práci a potřebuji to vše dořešit, takže teď moc, jako, mě ty videa moc nebaví, bych řekl pravdu. Nebaví mě to skládat, teď tam bude video, který mě samozřejmě baví, bude to spamím. Bude to z sakr, jsem zapomněl jméno, chtěl jsem ho pozdravit. Jak mu to říkal sakr? Tak to se dozvíte, tak to uvidíte. Ale je i ve videu a myslím, že to je taková, jsem na to koukal, ale to je taková sranda, že to není možný. Já jsem myslel, že jenom je to, že normálně jsem se po, jak chci říkat co. A to ní a ty nespí. No spí normálně před tím obrazem a kouká na něj, nebo kouká, počkej, jo dobrý, co, takže furt tam koukáš ten obraz, vůbec na ní nekoukej to ní. Tak, tady nevím vůbec, co jsi tam psali, ale tak zase bylo v tom, že asi dobrý pracant, jo, tak hele, já makám, ty vole, snažím se, prostě makám, jako ty vole, můžu říct, že fakt se snažím, no. Samozřejmě teďka je to malinko umírněný, protože mám v hlavě nějaký věci, které tam nechci mít, takže můžu říct, že prostě mi to snížilo třeba až, dá se říct, na 10% jenom, jo, to zase jako můžu říct, to zase jako, tak to prostě je. A samozřejmě zase se rozjedu a zase pojedu na 100% a mě nikdo nehodí, už to už jako. Vidíš, a takovou vizi je potřeba mít. Nikdo tě nehodí, nikdy. Tak. Raky jsem strojář, svařeč, taky jsem. Asi, ne, raky jsem strojář, ale chtěl Martin. Martin, taky jsem strojář a svařeč, jo. Jasně. Já svařet moc jako, mám svařečáky. Teď nevím, co mám všechno, tu mám plamen, řezaný plamenem, elektrodu, COčko, teď nevím, co všechno mám, jako vůbec ani nevím, kde to mám. Ani to nepotřebuju. Bez tak to dělat nebudu. Protože jako to se mi nechce dělat, já furt tak pozoru toho Tondu. Já čekám, až usne a on spadne, no ale spadne z gauče. Ale furt, no, tak to už se snad dělá srandu, já už tam nekoukám. To ne, nekoukej furt. No a sleduju. Nekoukej furt na to kočku tam. Ty jsi kočička, to je kočka. Jo, hele, dobrý, už to je. Jo, kde Hanky hají? No, běž Hanky hají. A bude večer ještě. Ještě ne Hanky, ježiš. Ne Hanky hají, ještě bude, musí být ještě večeře.
Tak, co ještě říct? Co ještě říct? Jo, k tý Jean Reno hledá ještě ženu, chtěl jsem ještě vlastně říct, no. Usměvavou, asi, no. Já můžu říct 100%, že který jste se tady ptali, tak už se ptát nemusíte, jo. To už nikdy nepřijde. To prostě tak je. Takový život. To prostě dopadlo. Tyjo, počkej. Teda to byla tady ta, hele. Takhle, aby se smála. Já ještě udělám. Tyjo, to je dobrý, že si může. Tu nemůžu si také namalovat holku. To asi ne, to se nepůjde. Je, to jsem udělal teda úsměv, že... Je. Tak to, no. To no. Já jsem chtěl udělat jako, že se víc směje, no. Tak to nic, no. Tyjo. To vypadá strašidelně, to radši dám pryč. To je tvůj vlastní dům, kde teď bydlíš, Marek T. Jo, no, tak jako, ne, to je souseda tady, jako, no, to dělám odpověď na to. Vypadá úplně jako ona, jo, tak to jo, to ne, zase. Hele, nebudeme tady nikoho pomlouvat, nebudeme tady vůbec nikoho řešit, to už, teď ne, už, to nemá cenu už, je to zbytečný. Čert ví, jestli na to teďka nekouká. A jinak zdravím samozřejmě. Počkej, já si říkám. Počkej, já zdravím všechny, vlastně jsem se zdravil už. Ale můžu říct, že furt jsem zamilovaný. A nebo počkej, já to řeknu jinak ještě. Do dnešního dne jsem byl zamilovaný. Opravdu hodně. Zvoní mi telefon. A je. A to je jedno, teď tam nejdu. Zamilovaný opravdu hodně a do dnešního dne, nebo v dnešním dni, během dne, mě to prostě muselo přejít. Tak. A pokud chcete vědět další podrobnosti, což teda budete vědět, budete chtít vědět, tak sledujte dál a určitě si o tom ještě povíme. Vidím, že se tady zvedají lidi, takže se mi nechce odcházet, tak jsem to chtěl ukončit zase za chvilku a už tady se kecám, že si s váma dám ještě možná jedno bír. Co děláte vy vůbec, jako teď? No, co mi tě nastavím vlastně? Přijde lepší, kdy to bude video s tou kočandou ze seznamky. Drákula. Hele, už tam to videa, tam jsou dvě. Je tam stream s kočandou ze seznamky. Jsou tam dvě už, jedno je stream, live, co tam si povídá ona, pak druhý je jakoby ze zákulisí a samozřejmě udělám další, jo. To tak asi bude, musím mi nějako napsat a určitě vám jí semka vemu a nebudu tady sedět sám, jak tady s tím kaktusem jsem chtěl říct, sakr zase. Sorry, Cypress, si furt zapomínám, jak se jmenuješ. To je Cypress, jo, to není kaktus. Sorry, to říkali oni. No, ne. Kape ti voda, ano, kape tady voda, protože tady má Tonda, tady má fontánku. Tonda, já tady to řvu a pak to tam zrní. Tonda tady má fontánku, z který pije, takže to vlastně mě nekape voda. To kape voda Tonduj, jo, který šel Hanky a už. Jakou máš fontánku? Hele, ukážu, klidně, není problém, jako. Jo, prostě Zuzka, čau. Zdravím Zuzku. Hele, sleduj, takovouhle, je to takový. Já nevím, to by... jo, tady, jo, to tady nechám, vlastně to je jedno. Má tady travičku, aby měl, že jo, samozřejmě to zapomněl, zalej to, že to je celý suchý už. Jo, je to celý suchý už, ale to se stalo samo. A tady, takovou fontánku, určitě to vidět. Takhle to teče a kape, hle. A mi se z toho chce furt vždycky čůrat. To za mnou teď. No. To jsem samozřejmě koupil já, ale vybírala jí. Víme kdo, nebudu vůbec mluvit už. Co chceš hledat? Požeralo ženskou. Chceš alko? Jo, dobrý no. Hele. Počkej, já se tě najdu ještě. Počkej, já se tě najdu na banána. Dočasně skryt uživatel. Tak, máš krásnýho banána, můžeš s ním, s tím banánem mít. Nevím kam. A tak můžeš ho snít zase, no, tak jako na druhou stranu. Takový banán není špatný. Parada, díky, chci kupovat, ale máme
Máme tvrdou vodu. No, my taky právě, no. My taky, musíš to čistit, prostě furt, nebo musíš, nečistil jsem to já. Čistila to, samozřejmě Pavlínka, že a furt, takže teď to musím jako počekovat ti, abych to pohlídal a snažím se tam právě dávat kupovanou vodu, tak, aby to nebylo tak tvrdý, tvrdá voda. Tak, každý normální chlap chlastá pivo, no jasně, prostě já jsem úplně normální, teď tady sedím s váma, jsem úplně v cajku, ježišmarna, tyjo, nedělíme s toho drama, dej rap, no tyjo, dneska, já nevím, jako já dávám rap, vole, fu, ježišmarna, prostě, já dávám rap furt, klidně, z fleku, mi to úplně jedno, že jo, co to prozkoumávání tunelu Mikulovicích, jo, tak kámo, tak tam, tak to jo. Tak to je dobrá otázka. Včera jsem na tím myslel. Takže jdu tam. Ale sám. Takže mám z toho... Tak se bojím, že budu muset psychopata překecat, ať tam jde se mnou. Protože já tam nevlezu. Já tam nevlezu prostě. A on teďka, když má malou Sašenku, tak předpokládám, že mě řekne nazdar bazar, vlez si tam sám, že jo. Takže tam budu muset jít sám. No tak, včera jsem na něm přemýšlel, říkám, tak to je hotovo. To je hotovo, to já se tam, no to bude video, že ten mobil tam vlastně nechám. Takže to nikdo, už nikdo nikdy neuvidí nic. Protože já zdrhnu. Já jsem fakt včera jsem na něm přemýšlel, říkám, ty já půjdu se tam podívat. Já jsem, se podívám, to má, teď ještě líst do nějakého kanálu, říkám, ty jo, tak tam vlezu, ty to bude sranda, to bude obrovská sranda a nemůžu pustit ani stream. Kdybych mohl poslat stream aspoň pustit, že by se na to někdo díval a náhodou, kdyby něco se stalo, tak někoho zavolal, tak jo. Jenomže teď, kámo, já jsem tady úplně sám. Teď vlastně tady se mnou nikdo nemluví už. Takže to je hotovo. A teď ještě polezu do kanálu. Jsem si říkal, protože říkám, tyjo, tak to je právě ono, to asi jo. Ale nemyslím, že to je teď v této situaci dobrý nápad. Já bych potřeboval někoho, aby počkal nad tím kanálem aspoň. Kdyby náhodou by jsem se třeba hodinu nevracel, dvě, tak aby zavolal někam prostě, tam pro mě vlezou, jenomže to zase budu otravovat složky tady, tyjo, to taky nechci. No je to zajímavý. Přemýšlím nad tím, uvidím. Celý stream tady 30, kolik to je? 38 minut piju jedno pivo. Jako jo. Zdar kámo. Pavel Bednář. Zdravím. Drákula, tak vem Pemiho. No. Teď se... Ježíš, má na Pemi. Sorry, doufám, že tady není Pemi. Není tady Pemi, ne, doufám. Nevím, ono tam je takový otvor. Jo, a tím bych skončil. Tak nebudu nic říkat. A samozřejmě, vzal bych ho, jenomže... Ale s ním bych se nebál. De facto bych se mohl jako udělat toho, že bych ho poslal jako prvního, že jo. Teď mě to napadlo. Aha, to bych mohl udělat. Jo, běž, já za chvilku přijdu, že jo. Nebo slez dolů, jo, tam není žebříka. Ty jo, tak teď jak to udělat? A tam dřív býval žebřík. A ty tam fakt není. To jsem teda koukal, že tam fakt není a to divný. Ale to bych tam, kdyby tam, ježiš. Takže bych ho tam poslal a řekl, hele, běž tam, jo, běž tam. A dal bych mu třeba kameru, já za chvilku přijdu, já hned slezu. A šel bych pryč a prděl já to. Není tady, doufám. Ty jo. Pemi, jestli tady teď na to koukáš, tak v pohodě, v klidu, půjdu za tebou. A nešel bych. Tak on tady není teďka. To je dobře. Pemi předvoj, ano. Udělal bych si z něho takový předvoj a samozřejmě bych z toho měl takovou tu velkou radost. No, velkou radost. No, měl bych strach o něj samozřejmě, že jo, protože úplně já to tam vidím, jak to tam vypadá, ty. To je tunel. No. No, ale co? On to zvládne. Jo, tak tam dáme Pemiho. A je to. Ty jo. No, teď mi to úplně napadlo, že možná vlastně. No, jsem to blázen. Jaký zvířatka máš doma? Mám doma jenom Marek T. Je vidět, že já se moc nekoukáš, mám doma jenom kocourka,
to víš asi, to, ten šatek a Hanky hají. Dole má pejska. Jo, a pak ještě další kočičku vlastně, ještě máju. Ta je venku a ta je tlustá jak... Ježišmarne, teď bych to... No to nebudu říkat. Je tlustá jak... nevím, to je jedno, prostě je tlustá. Tak. Když jsi hrál naposledy Xbox. Hochu, dlouho. Hochu, holko, teď nevím, počkej. Verunka... Jo, Verunko Valčichová, omlouvám se. Slečno... Jo, paní... Ne, slečno... Verunko... Už... Ty brďo. 2 měsíce třeba. Určitě ne. René, a stále je vděčný, že se už ráno neklepe, nemá plujmy. Vypadá velmi zde. Pěl 18 let pivo. Tomáši, ty nevím, co to píšeš. To je strašně dlouhý. Jean Reno ukradl koloběžku. Ježišmarna, on je tady Vítek, jo. Vítek být, zdravím Vítek být. Možná z toho bude hit. Jsem u něho na YouTube, jmenuje se Vítek Beat a můžu říct, že se mi byla sranda a samozřejmě tu koloběžku, co tam píše, že jsem odcizil, tak moc dobře víš, jak to bylo, jo, protože to houká, že jsem ji musel vrátit. Ježi, to jsem nechtěl říkat. Marek zatloukal, to je taky, tyjo. Hele, Mirek zatloukal, zdravím taky, máš krásný příjmení, takový chci taky, já bych se chtěl jmenovat Aleš Zatloukal, tyjo, a všechno bych zatloukal, ne, by se někdo ptal a řekl, jo, nevím, hochu, nevím nic, tohle, tamto, bych to tam, tyjo, No to mě teďka to příjmení dostalo, ne? Jsem se dostal zase do toho. Jaká je tvá nejoblíbenější, je to zmizelo, jaká je tvoje jídlo? Moje nejoblíbenější jídlo je svíčková a rajská. Tak, to je moje nejoblíbenější, fakt to úplně teď mám hlad normálně. Jak, no, teď nebudu povídat, no, to je jedno, prostě mám hlad. Pozdravuj mě taky, já tě pozdravím taky, abys neřekl. Jakub jde, pozdravuj Jakuba jde. Aby neřekl, že jsem z toho P, C, D. Proč jsem třeba měl Jakub A? No to je jedno už. Drákula, ale já to přeštu, já se s tím nebudu vůbec tady prdět. Na Palvince už jezdí nějaký jiný žokej. Nejezdí, nebo jezdí, já nevím. Nemám žádné informace, je mi to jedno a všechno se dozvíte, to se nebojte. Došlo mi bír, sakr. A to je zajímavé, já tady vždycky řvu a Tonda vždycky tady je a teďka řvu a on si šel lehnout z toho už a on vždycky jako... Vždycky ho budím, ale teďka v pohodě už z toho. Popelnice, je co? Vítek být? Jo, takhle. No, to se musí podívat, kámo, na tvůj YouTube, aby viděli, co se tam dělo u tebe. Vítek být. To bohužel. Jak Tonda zůstává u tebe? Jinak Tonda zůstává u tebe. Jo, tom jdu. No, hele. Takhle, chtěl jsem už to vypnout, ten stream, jenomže vidím, že tady jste v hojné, no to furt říkám stejně blbě, jsme tady v hojném počtu, takže já si jdu jenom na záchod a vemu si pivo a přijdu a můžeme kecat dál, nemám s tím žádný problém, já před vám nic tady nebudu, třeba se něco ještě dozvíte.
jsem here. U zlata je někdo vůbec? Jo. Tam, že jste se vycíkali, nebo co? Teď mě napad... No, teď mi zase napadly věci, normálně to snad ani nemůžeme říkat. To je hotovo. Takhle blbý je. Aleš mi říká, ne, že tady bude, ne, že bude dělat streamy a budeš to dělat celou noc. Kam? No taky, že budu. Co mě potom? Asi budu dělat streamy, to. Čau, Baky. Tyjo, hele, nestíhám to, počkej, Baky. Čau, nevadí ti, že tě BR občas shazuje tím, že chlastáš. Baky the hamster. Hele, nevadí mi to, protože... Nevadí mi to, protože má pravdu. On má pravdu a prostě vy zase nevidíte to, co je v zákulisí, co máme my spolu, a on má pravdu a samozřejmě se mě snaží tím někam prostě dostat. Což se mu docela i povedlo, bych řekl, jako jedinýmu zatím. Takže, já bych to řekl. Mám kopejný už nealka, takže se to snažím korigovat prostě a tak, ale samozřejmě není to, nevěř všemu to, co vidíš na obrazovkách, prostě tak to je. Tak. Je to tvoje věc, děláš stream, Aleši, malá zůstane s tebou a přijde lepší, ano, Rakova. Třeba přijde lepší, přijde třeba horší paní, nevím, mám ji tady namalovanou, jsem ukazoval, to jako zahru, prostě a... Prostě hele, nechávám tomu volný průběh, ale... Nechám tomu volný průběh teďka už prostě. Už jsem takovej, hele, už jsem z toho takovej nějakej to, už mi to jako docela... Dnešek byl velmi, velmi rozhodující, bych řekl. Což se třeba dozvíte jednou. To ještě uvidím. Záleží, co řeknu já už jenom. Samozřejmě vím, že tady teď někdo sedí a sleduje to, jo. Takže budu opatrný. Protože nechci nikoho pošpiňovat, nechci nikoho ponižovat, nechci... Jo, no co, tyjo, teď nevím ani, co jsem chtěl říct. Vsaka jsem to úplně vypadlo. Jo, teď jsem přemýšlel na záchodě, co já řeknu. Aha, tak už jsem to zapomněl. No, tak to je jedno. Jo, Jana má krásnýho banána. Děkujeme. Banána. Jsi charakter, no ale jsem normální kluk, ty vole, jsem normální kluk, který je úplně v klidu, nic nedělám, pracuju, tohle, samozřejmě mám svoje chyby jako každý. Si myslím, že tady na té druhé straně, tady koukám, že tam už 74 ještě to stoupá, že jako na druhé straně tady jsou lidi, kteří mají spíš větší problém než já, a tak to prostě beru a snažím se prostě samozřejmě dělat i show, snažím se prostě být dobrý člověk, proto chodím třeba v neděli já do kostela, jsem zvedej teď ze 70, teď koukám, musím stoupat zase dál, skolika těch lidí tady chodí v neděli do kostela, jako jo. To by bylo strašně zvědavé, ale kdo z vás chodí jako do kostela. Mám sto chutí mluvit prostě. Jo. Aleši, chci se tam, to tam proběhlo, ale tam to lítá, jo. Já to nestíhám. Potřebuješ dovču, vysvětlit si hlavu. Ano, už mám to naplánovaný, jenomže mám nějaký takový problém, který já potřebuji řešit prostě pracovně, který prostě potřebuji udělat. A potom budu přemýšlet o dovolené, na kterou jsem chtěl jet. Tady ten týden jsem měl být už pryč, ale řekl jsem si, že nepojedu. A vidím to tak, že právě bych vám to natáčel, takže pojedu strašně daleko docela. Dá se to strašně daleko, no. Pojedu prostě daleko a že bych vám to ještě natáčel u toho, abyste tam měli představu, kam lítám, a natáčet vám, samozřejmě víme, o co jde. Ale záleží na tom očkování, jak to je a co a jak, a natočím vám i úplný zákulisí, který v životě nikdy neuvidíš. Tak.
ale až to všechno nějak malinko skončí, takže může to trvat třeba ještě rok. Ježíš, malé krkám potom pivo. Ježíš. Samozřejmě Emiráty. Chtěl bych vás právě vzít úplně tam, jak se někdo psal, že kecám, že to tak není pravda, nebo tohle z toho, abyste to prostě viděli. Vemu vás do Šarži, tam strašně moc nerad jezdím. To teda bude porod, to teda bude velký porod, to teda, to snad ani, to snad tam, to, no, ty, to, teď už mě normálně padej brejle z toho a čepice, ale jsem se spotil z toho. Vemu vás do Ras Al Khaimah, vemu vás do Dubaje, vemu vás do Abu Dhabi a uvidíte, jak vypadají celý Emiráty a kam se všude dostanu, kam jsem schopný se dostat, to budete koukat teda. A nechci, teď jsem to nechtěl prozrazovat, ale už to prostě víte a prostě těším se na to a chtěl bych vás na to pozvat, protože to bude masakr. Samozřejmě to můžu říct, protože nevím, kdy pojedu, jo. Může to být za rok, může to být za dva, já vůbec nevím, jak to tady vůbec bude celý. Já se bojím odletět mimo Schengen, aby jsem se mohl vrátit vůbec a pak nebyl 10 dní v karanténě. To mě jako to mě zabije, já nemůžu být 10 dní doma. Co tady budu dělat, jako ty, to tady okoušu televizi a přemaluju strop. A přemaluju strop. No, nebude dřevěnej, ale bude bílej, no asi, no nevím. Nebo růžové, tyjo růžové, no vidíš tam. Takový, víš, prostě se bojím teďka. Tak, jeď psychopatem do Rumunska nebo někam, no. Nevím, jak to bude všechno, ale to všechno záleží na psychopatovi a záleží to i na mě samozřejmě, ale to všechno se uvidí, jak to bude dál. To nikdo neví. Tak, kolik litrů piva denně vypiješ? Ale Marek, to je, podívej se, prosím tě, na moje videa, podívej se na streamy, všechno si z toho dokážeš vypočítat, jo? Teď nevím, kolikátý mám, já si ho nepočítám, ale myslím si, že třeba teď mám, jestli mám 10., tak to mám moc. Kolik je hodin? Jo, já jsem to chtěl dokončit, tady nikdo nebude. A vy si krásně tady povídáte. A můžeme si povídat dál. Teď už k tobě může chodit Stáňa na návštěvy. Jo, chtěl jsem, ano, včera mi to napadlo. Že můžu říct Stáně, ať přijde. To můžu říct, fakt, opravdu. Ale tak nějako... No, jak to říct. Nic, to uvidíš ve videích, protože to všechno uvidíš, jak to bude. Protože ještě jsem nevydal asi to poslední ještě. No, to už ve videích teda, tím pádem. Sorry, nemůžu nic říct. Teď už to by mohlo... Kolik je tu piva, to už víš. Jo. Tyjo, sešli jsme se tady v krásném počtu. Jestli něco ještě chcete vědět, tak mi napište teď. A já už to budu za chvilku ukončovat, protože dělat stream 55 minut o ničem je docela, jako bych řekl, zajímavý. Minimálně to zajímavý. Já neměl žádný téma. Žádný. Pustil jsem stream a nemám žádný téma. A napadlo mě, že si namaluju holku. Ježišmarna. No to bylo. Tak já na ní koukám, co ještě ukážu snad. Já to musím vyhodit už. Já to musím vyhodit, že tady mě bude strašný, ale to je hrozný, dám to do koše radši. Jo, a Tonda tady má kočičku vlastně, no, jenomže radši, když ji viděl asi, tak si šel radši lehnout. Samozřejmě nevím, takže to taky vyhodím, tady taky vyhodím, všechno vyhodím. Tak. Rap na ženskou, Ilona Vorlová. Rap na ženskou, ty jo. Hele, já už rapér, já si myslím, že je, hele, aha. Já jsem si vzal, když ještě se koukám, já jsem se nevzal. Ty tak tuška, co tady válíš. Nevzal. Tady leží celou dvou karty. A já furt chodím a mi to připadalo. Jako krabička od cigár, ne? Tady nevím, něco mi to připomínalo, říkám, co to tady má na tom stole furt. Mám tady krabička od... Jo, krabička. To jsou karty. Jak jsem luštil posledně na streamu. Tak na to právě koukám. No.
Že nechci luštit, dneska na to nemám, nemám na to ty. Zase půjdeš se Sašenkou za princeznou. Půjdu za ní, doufám, že co nejdřív a docela mi to, jakoby, jak jsem říkal, i už ve streamu, nevím, jestli tady ale ještě třeba na to kouká, asi kouká třeba Janji, nevím, Pavlínka na to kouká taky asi. Kouká na to i jeden nejmenovaný člověk, který ho zatím jmenovat nebudu. A těším se za ní, můžu říct. Jako zase. Fakt opravdu to je, dneska jsem na ní myslel. A je to prostě, je to štěstí, obrovský štěstí. Co koupíš té Sašence? Všechno. Všechno, co bude chtít. Ona zatím ne právě, takže jakoby čekám, co bude potřeba a samozřejmě budu, já budu k dispozici furt. To je to nejlepší na tom asi, bych řekl. Tak. Kde máme Pemiho vlastně vůbec? Zavolej Angie a popřeji pěknou noc, samozřejmě volat ji nebudu. Nejsem blázen, protože vím, že je s malou a nebudu ji budit a nebudu hlavně budit malou. Kdyby Angie byla sama, tak ji klidně zavolám, ale nebudu to teď dělat, protože vím, že je s malou. Takže se mějte, děkuji strašně moc za účast. Tady ten stream je sakra dlouhý. Už se mi docela i blbě mluví. A co ještě tomu dodat? No. Jo, teď nevím, co tam je. Brno si palenko. Tak, Verunka Valčíková to teďka rozhodla. Nazdar Kozel. Končíme. Jsem strašně moc rád, že jste tady byli. A kdybyste něco chtěli, tak se obraťte na Romanu Kučerovou. Ta vám odpoví, anebo na Verunku Valčíkovou. Ta to teďka ukončila. Verunko Valčíková, mám tě moc rád. Děkuju moc za dobrutky, děkuju za tondu. Můžu ti chtěl dneska poděkovat. A čeče, on zjistil, že neumí mluvit. Takže čus. Nazdar Kozel. Mějte se. A nejlépe mějte se dobře, hlavně mějte se rádi. Pomlouvejte, ale dobrý, počkej, dá se pomlouvat dobrý, teď nevím, no to je jedno. Takže se mějte a tak, takže hlavně zdraví a mějte se rádi. Tak, takže nazdar, Kozel.